Nejúspěšnější česká travesty show Techtle, Mechtle a Kočky zamířila opět do Hlinska s vánoční show, která se odehrávala 29. listopadu v divadelním sále multifunkčního centra. Od 19 hodin bylo živo nejen na pódiu, ale i v hledišti. Diváci se už nemohli dočkat, jaké scénky a písničky si pro ně účinkující ze skupiny Techtle, Mechtle a Kočky připravili v čase přicházejících Vánoc. Pánové Lukáš, Martin, Jirka a Saša zvolili pro sváteční vystoupení známé melodie, kterými naladili publikum na vánoční notu a atmosféru v multifunkčním centru navíc potrhly veselé vánoční i zimní písničky jak českých, tak i zahraničních autorů. Zazněli duet Jessica a Ashley Simpson, The Little Drummer, Santa Superstar, který znáte v podání Gabriely Kunčíkové, Marty Jandové a Jonáše Ledeckého, All I Want for Christmas is You od Marie Carey. Vánoční atmosféra i známé melodie doplňoval nejúspěšnější výběr vystoupení a písniček z předchozích pořadů skupiny Techtle, Mechtle a Kočky. Je aktuálně nejúspěšnější českou travesty skupinou a pánové Lukáš, Martin, Jirka a Saša se během večera proměňovali ve známé zpěvačky a herečky, scénky střídali písničky a písničky scénky, celé vystoupení bylo svižné, svěží a v sále se všichni výborně bavili. Do Hlinska se Techtle, Mechtle a Kočky vracejí vždy jednou za půl roku s novým divadelním představením a i koncem letošního listopadu se jim podařilo hlinecké publikum vánočně naladit, navodit pohodu a návštěvníci multifunkčního centra si mohli během zábavné vánoční show odpočinout od předvánočního schonu. Kdo je pro...